Pojďte sem. OK, ne? A tak to nevadí, ne? Já natáčím. To je šulín, vole. Kam to mám dát? Ne, ne, ti proudu. Hele, neplašte se mě, neskačte na vodu, ještě bude insulta, že nechte to tak. Pojďte si udělat ještě lodě. Já chci ty posádky. Dvě posádka téhle lodi. Kubo, zaber. Čupňat se k tomu zhromadí. Ej, ty by si zublížil. Kačky chcou vystoupit a nemají kde. Ahoj! Ahoj! To padlo si pichni, hele, hač, tam, zadák, pichni to padlo dozadu za sebe jak kormidlo, hej! Ne, jenom to točí jak kormidlo, ty co sedíš vzadu. To je marný výkladac. Neboj, neupoveď, neupoveď. Zaberem. Má silný motor. Ale oni hrozně jedou.
Tak co, jestli to zvládli? To byla paráda. Úplně, úplně super. Bez kapky do lodě. Ne, já mám okruh celou prdel. Luky, úsměv. Na vodě. Tady půjdeš na primě. Evidentně vidím, že máte stejný háček jako my. Jitka, pojďte to, pojďte to. Já bych se náraz. Dobrý tvárek, mám na tašku, tak pojďte. Tady je krás. Tady je krásně, jako u nás v Krumlově. Vršte nás. Vyklopte tu helču. No tady taky ne, jenom my dvě. U nás bude hlídat rodina Koukolovic. Axmanovi, Šnejdarovi, Gáborovi. Jedu. Trochu děsu, ne, do očí. Šubo. A ne, že se otočíte? Jasně, že se otočili. A rodina Křístková komplet. Bojí se najet vůbec. Jo? Za sebou nějakého cizince zeleného navíc. Určitě se neotočí za splavem. Jo. Padla nahoru. Lodička za ním. Jedem. Jo, vyjeli z toho pěkně. Dan s mopem. Profesionální nájezd. Určitě neťuknou. Pádla nahoru. A jedem. Ne, že vás to dole zatočí. Jedem. Šup. Je popenčí do uvahy o tom. Musíme ale na ostatní, ať to neujede. Nerušte mě, natáčím. Ano, nový bufet
který jsme ještě na nás vtívili, tak ho teď navštívíme. Že? Musíme toho pouknout. Křístkovi už taky. Mirek celou loď sám. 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 Holky a bez pomoci. Bez pomoci, jo? Ne, tam nic není, tam je ručík a tady poslali drinky. Ty ručí? Cože? Já sraně. Kde jsou já? A vy nejdete? Boží, bacha na to železo. Pozor. Ahoj. No. Dej, Dane, Dane, dej, hoď to sem. Pojď tady na ten kůl. Co? Tady na ten kůl, tam. Dobrý. A my tady vystupujeme. Ne, ty jsi zabal balónek. Já jdem všichni. Ano. Ahoj. Ano.
cesto má. Si to teda užíváte? Ale. Cesto má, veď mě dá. Vždyť já. Že kamarádka včer má já. Nejí co závidět. Ty vole! More, sekere, more! No a tak to tady je. To ještě podle natáčit, jo. Taky spadli. Ty za křivě. Ale ne, vole, ty na to zbytečně, vole, vangluješ. Já jsem nevangloval, já jsem to natáčel. Cigarety nemám, vole. Tak jako super, vole, no. Jo. Bez jsem směl stoupat, vole. Takže já jsem se samém utopil. Já bych si vytáhl. No, protože to koplo. Ale hodno. Nechoď tam, nechoď tam. Hodím, ano. Nechoď, pak tam nechoď ty. Pojďme nahoru, ale se jim to bude. Nadívej se. Pojďte. Hodíte, otočte to, vržete bokem proti proudu. Pojďte, že to točíte. Ne, přede, přede. Už to pusťte ten zadek. Tak, ještě jeden, jeden lepší. To je taky podvodní, jo? Ano. Ty podvodní. Ty podvodní.